Dvoudenním večerním programem ukončilo občanské sdružení JUKRA svoji celoroční činnost. V pátek 1. listopadu čekala na návštěvníky ve wellness hotelu Vista na Dolní Moravě výstava fotografií a přednáška pana profesora Miroslava Wernera s egyptskou tématikou. O zdokonalení egyptské atmosféry se postarali zpěvačka Hana Kostelecká s klavírním doprovodem Zuzany Pimerové Kadlčíkové. Na rozdíl od loňského ročníku, kdy ještě děcka byly vlastně v Králíkách, byly doma, tak se nám rozutekly do škol a za prací do jiných regionů a o to víc je to ta situace tady těžší právě s organizováním těchto aktivit. Jsme rádi zase na druhou stranu, že jsme navázali na loňský ročník, protože se k nám rozhodně neobrátili zády místní samosprávy, a to město Králíky a obec Červená voda. A i vlastně finanční podporu jsme získali od místních zaměstnavatelů, kteří jsou k nám nakloněni a podporují naše snažení. Součástí projektu Historie pro budoucnost byl i sobotní koncert duchovní hudby na hoře Matky Boží. Klášterní klenby naplnil zpěv chlapeckého sboru Bonipuery spolu s tóny Komorní filharmonie Pardubice. Tak s Pardubickou farností nám spolupracovalo úžasně, pro nás to je vždycky svátek, protože už jsme spolu dělali několik projektů, dělali jsme i naposledy jsme natočili jedno CDčko, příštím roce děláme spolu Smetanu Litomyšl a je to prostě radost. Pan dirigent Štrinca, který je naším vlastně stálým sbormistrem a zde byl dneska dirigentem, to je vždycky svátek, protože to je jeden z nejlepších barokních muzikantů vůbec v Evropě. Milovníci egyptské historie a klasické hudby si během 1. listopadového víkendu přišli na své. Můžeme se nechat jen překvapit, co si pro nás občanské sdružení JUKRA nachystá pro další rok.